Halové mistrovství světa vyneslo českým atletům dvě běžecké medaile. Pavel Maslák obhájil titul na 400 metrů suverénně nástupem do posledního kola. S svým tradičním úborem teď Teiplin, za ním Pavel Maslák a třetí Dion Lindor. Uvidíme, jak to bude při seběhu. Teiplin zatím udržel první pozici, Pavel Maslák tentokrát bude útočit z druhého místa. Teiplin na prvním místě, Pavel Maslák za ním, ale je těsném kontaktu a zdá se, že souboj o zlato už se zúžil jenom na tuhle dvojici. Teiplin stále na první pozici a Pavel Maslák ho stíhá. Pavle, prolétni tu poslední zatáčku. Pavel Maslák to teď zkouší do druhé dráhy a útočí na Teiplina. Pavel Maslák má spoustu sil, Teiplin už jenom dobíhá, pozor ještě na útok, ale Pavel Maslák obhájil zlato úžasným způsobem. Tohle byl vyzrálý, skvělý sprinterský zážitek, protože Pavel Maslák musel bojovat